Mně to ze začátku nedošlo, když jsem ten text dostal do ruky, že to je tenhle Boris Johnson. A pak mě to docela pobavilo, protože jsme si tu promítli pár takových sketchů jeho, nebo sestříhaných záběrů z jeho sportovních akcí většinou. On je opravdu vtipnej, ale až bych řekl nechtěně vtipnej. Pro mě je to nepochopitelný, že takovýhle člověk se může pohybovat v tak vysoký politice, no a že může vlastně ovlivňovat takovou spoustu lidí. To zajímavý, no.